16. vinařské Litoměřice, výstava českých a moravských vín s mezinárodní účastí, proběhne letos ve dnech 13. a 14. dubna v prostorách Kulturního centra a Hradu Litoměřice. V pátek a v sobotu mezi 10. a 19. hodinou budete moci ochutnat nejlepší vzorky od několika desítek vinařů, především z Čech a Moravy, ale i ze zahraničí. Tradiční bude i sobotní doprovodní program výstavy, semináře Víno a zdraví a Víno a pokrmy, spojené s ochutnávkou potravin značky Klasa. Nenechte si ujít nejprestižnější výstavu českých vín u nás. Organizátorem výstavy je Ortopedické centrum Ústí nad Labem. Záštitu nad ní a účast v čestném předsednictvu každoročně přebírá řada významných osobností. Více informací získáte na www.ortopedické-centrum.cz.